Také máte auto, které parkujete v zónách placeného stání. Všechno to papírování zabere spoustu času. Webová aplikace vám ho ušetří. Stejně tak peníze i nervy. Při návštěvě výdejny parkovacích oprávnění se stačí zaregistrovat. Pak už je vše jednodušší. Z pohodlí domova si třeba můžete prodloužit platnost parkovacího oprávnění na další rok. Velké výhody nabízí aplikace i živnostníkům či obchodníkům. Pokud si pořídí přenosné parkovací oprávnění, z počítače i mobilu mohou SPZ-ku libovolně a pohodlně měnit. Před jejich provozovnou tak mohou zaparkovat jejich zákazníci bez obav. Ušetřete si čas i vy a zaregistrujte se na výdejně parkovacích oprávnění.